Je sobota ráno a začíná den hokejistky. Tak jak je tu hokejistku nejdřív musíme zbudit, protože ona nám ještě tady takhle chrní. Jdeme na to. Eli. Eli. Vstáváme. Dneska začíná nový den. Máme zápas dneska, jdeme na zápas do Strakonic. On ještě spí. Jasně. Tak jdeme z postele ven. Nasnídat. Připravit, jdeme na to, jo? Tak jo. Snídaně má být vydatná před zápasem. Nesmí teda zacpat, ale musí být vydatná. Tak si Liška namazala chlebík s pomazánkou, aby měla něco v žaludku na energii tadyhle čokoládku a samozřejmě mlíko, to nesmí chybět, viď? Tak, Liška to dopapá. Bude se upravit trošičku a za chvíli budeme vyrážet na zápas. Nastal čas odjezdu. Tak. Liška usnese výstroj, hodí si toho auta. A vyrážíme směr Strakonice. Sotva to může unést a tohle to všechno potom bude být na sobě. To je něco. Tak, kacek. A jedeme. Tady. Před zápasem. Eliška jak se snaží, předbíhá. Rozbruslení před samotným zápasem. Porada s trenérama. Tak, Eliška nastoupila na první střídání. Hned zabránila gólu a jdeme, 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 to je ono. Klička sem, klička tam, paráda. Kukulka. Jdeme zpátky, zase zabránila, šikovná. Tak, děti u těch malých se střídají po jedné minutě. Tak, všichni nechali půjdu za sebou. Tak a právě odpískali střídání. A těm stále to prostě pokračuje všechno. Tak a další střídání.
Tak u toho malého hokeje se nerozehrává, nebo nerazuje buly. Pěkná klička, ale už je vezmu do stuku. Dorážka, šup a gól. Už je tam. Je to boj, o každý centimetr lepší. Jo, skoro to tam bylo. Tyčka. A ti takhle se to hraje, no to je hra. Jaký byl zápas? No, dobrý. Jo? Líbil se mi. Kolik jsi dala gólu? Jeden. Jeden, perfektní. Máme ho i na kameře, takže super, gratulace. Tak jen tak dál. Tak, papa. Pa.